Dámy a pánové, vítáme vás dnes večer na utkání Mladšického ligy mezi domácím týmem AC Legia Olivary a hostujícím týmem SKA a Petrohrad. Ještě než začne dnešní utkání, máme tady milého hosta, kterým je viceprezident Mezinárodní hokejové federace, ředitel soutěže KHL, pan Alexander Medvěděv. A předeští potkání na rámce povědět několik slov. Dobrý večer, hokejisté, dobrý večer, zříteli. Dobrý večer, vážení hokejisté a dobrý večer, fanoušci. Ještě совсем недавно нельзя было представить, что в молодежной хоккейной лиге будут играть игроки команды разных стран. Ještě před námi jsme si nedokázali představit, že NHL budou hrát mezinárodní týmy. Теперь молодежная хоккейная лига объединяет молодых игроков уже из многих стран Европы. А где сюда съехали молодые игроки из многих земель Европы? И в этом сезоне, олимпийском сезоне, особенно важно выигрывать. А в этом олимпийском сезоне идея главный выиграть. Поэтому я желаю вам всем хорошей, интересной игры и пусть победит сильнейший. Přeji vám velmi zajímavou hru a ať vyhraje nejsilnější. Thank you.
vody, ke samozřejmě vody tohoto zápasu. A českou vody budou hlasovat pánové. Alexander Medvěděv, člen Mezinárodní hokejové federace a viceprezident této Mezinárodní hokejové federace, pan Petr Jefimov, ředitel Mezinárodní hokejové ligy a pan Miroslav Hajek, generální manažer HC Energie Karlovy Vary. Thank you.
větší trest vydržení pro hráče. Zatím je Čukaj, Malička Modrá Kasa, Ivan Baranov, který je Vysepa, Kramádov Kasa, jak je to? Yeah.
Zapadl z tu, malý
4, gól Energie Karlovy, střelná číslo 47, Sebastian Hročík. Asistence hráči číslo 23, Daniel Hokutka a 26, Martin Kohout. Stav utkání 1-0. Střelnáčí Daniel Hokutky, nyní 23, i Martina Kohouta, nyní 26. Šéf vzor se Sebastian Hročík, nyní 47, Kamadé